ten to samý, to je ten, do toho lítá, to je ten skutečný. Ten konor? Hmm. Z té zkoušky nebo z čeho? Ne. Ne, to má ze závodu. No, ze závodu. Ze závodu, to no. To jsem viděla. No, tak měl tak 48 tiska lidský, no. A to ona teda opravdu, ona tam předělávala celou obranu, no, furt hodila někam kous a furt něco řešila a pak konečně trefila figuranta. Ten kouš je jak kráva. To je nejhorší, musíš najít figuranta, no. Který si s tím takže ona si hlavně nedala říct, protože já jsem jí psala, že to je ohovně, to, co tam předváděli. A ona, že kvůli tomu začala pak jezdit do těch Lovosic, no. Na toho Tomáše jsem říkala, ať do ní dám opravdu super základ, přesně pak už se na tom dá stavit, jo. A když budu kousat na nějakýho trotla, no, tak už je to jedno, no. Má se s tím poradit. Já jsem se spálila u Brixe a i účetí, už právě ani kousat, protože máma něco zřeší na to. Já se bojím na veterinu. Já jsem taky říkala, že žildu. Já žildu taky krejt nebudu, víš co, jako to fakt nemá cenu, abych trnula, to je, že zase pojedu na císaře, protože ona prostě ty cesty má ousí, já na to peču, to je. A víš co, ona je úžasná, já jsem přivezla teďka toho psa, jí ho tam dáš, to je její štěně. Jí spolu chrápou, ona se o ní stará, to je, jak když je její, nosí mu míčky, to je, lítá tam s ní. Víš co, ona je úžasná na tohleto, jo, prostě, takže ty štěňata vlastně žádným traumatem vůbec neprocházejí, protože ona automaticky prostě, co se přivede domů, tak to je její a to jenom má, je to ležela na zádech a on tam hledal chudák, to jí tam kousat a oni leží, to je hepáčka, ona je fakt úžasná, jako co se chyně povají. Tohle já jsem určitě neměla, ale pak opravdu vybrala jenom Carmen a s tou si hrála. Jo, pěkně to. Já to bych chtěla, že dostane doma. Nebo jestli... Mě dělina vlastně bych chtěla volat i Roxany. Protože Roxana je prostě taková, že můžeš to rád. To já mám kolik krás, sebrat, vrčet na ně, jo, když to žilda prostě veme hadr a ona vyloženě mezi mě lítá prostě a nosím to a vyloženě mě nutí, aby se s nima hrála, jo. Tohle já měla určitě, no. Seberu vám hračky a tady se s nima zapíkám, no, a vy mi dejte slátek. No, a vrčí, a je hnusná, to já vždycky musím říct, že tam tvoje jako ty palice normálně ukopnu, to je. A to říká Lucka, že to má i solenci, oni super roděj, ty čuby, to je bomba, jo, tati nasází prostě štěňata, to je jak na běžícím pásu. Jako máma, super, nemusíš staré, ona líže, zmeje, kojí, všechno paráda, jo. Ale co se týče tohohle, toho gripu, tak ona tam prostě není. Ale já jsem měla tím taky, ona se postarala, ale... Pocit bohatý, prostě. No, přesně. Tady jsem vás nakrmila, umila a rozdá, který ten svátek, vyskočila se na postel. No, tohle to právě želina ne, tak prostě furt hledám míčky. Tam to plžáka, jo, a tohle já přijde, hodím to tam, to je, se s nima přetahuje, jo, vidět, že oni lítají teda jako, ale to je bomba, protože vlastně ti odbourá polovičku práce, co ty tam nemusíš vlastně. Nemusíš to dělat no. Stejno, tohle já měla u starý čuby, tak i když jsme jí umožnili, že jsme tam dali půl, takže bodík mohla odběhnout. Jsem přišla a tam u nich, ty vole, ležela tam s nima a si tam s nima štěňata lítali ruchtem. No, přesně, no. Jenže oni to potom neřeší, že